tady mají takový ukázky. Rychle. Koukaj se na mapu. Ne, dobrý. Tak jo, čau. Takže prosím vás, začne ukázka, takže nám nastupují teda prostoru střelnice. Tam jde Čechník s českou vlajkou. Tady se si má domlouvat, aby už opustili radnici. Němci, že už Američané jsou odpustili. Stejně je můžeme. FM Radio, kam jsi je? Volos! Takže zprvu to vypadalo, že se Wehrmacht zdá, protože opravdu zprávy jsou o tom, že již záchodcem...
Němec není. Jinak vy jste byli svědky toho, kdy vlastně Wehrmacht už vypadalo se i vzdá, ale následně jednotky SS vlastně bojovali posledního muže, co snažili ještě zvrátit konec války. Když už si myslí vojáci, že je prostor vyčištěn, že se ještě objevil nějaký fanatický voják, který se snažil ještě někoho zastřelit. A v této chvíli zmizely poslední symboly nacistického Německa a po dlouhých 6 letech tyto symboly opět vystřídali jak československá vlajka, tak i na krátkou dobu vlajka americká. Všem divákům za poples pro účastněné. Doufám, že se vám líbilo.